Pri tejto nebeskej bráne. Fíčíme do toho fitka, ne, Marcele, jak se těšíš? Ty kokosy, píš, musí to růst, vajíčka jsem si dal na snídani, tak teďka budeme jak Pepek na moři, jdeme. Co ty, Hojte? Já to stejný, ale ty jsi mi udělal vajíčka a rámečku, takže by cáček roste a... Hezky. Epizodka hotová, můžeme se vrátit k deníku. Máme tady nového šoféra, nevím, kdo nás bude šoférovat. Kdo nás bude šoférovat? Ne, ne. Čau, te kluci. No zdar, jak ty varo, jak se vede, jak se daří. Ale pohodička. Co dobrý, až na ty drpou páry. Ne, ne, ono to je fakt pravda. Ty varo. Je to tak, no? Ty varo, co jsi mu udělal, čau. Se nasrál. Nebýte se, kluci. Jsem mu ukral cigaretu. Hej, tak kluci, kde ty jsi vzal tu energii? Hej, prostě po epizodě. Jsem našukal, vystříkal se a... Vidíš to? Hej, víš co, tady je to nejluxusnější. Ne. Prostě ráno odejdu. No. Ostatně vypadá takhle. A no. Přijdu a vypadá takhle. To je divný, ty hado. Jak je to možný? Uklízíš, co? No, já no, jasný. Ale pěkně vám to tu voní, ty jo.